dostáváme se k vlastním konferenčním příspěvkům. Ten první na téma politické procesy v Československu přednese doktor Jan Kalous, PhD, ředitel Muzea paměti 20. století. Prosím, pane doktore. Vážení páni ministři, vážené dámy, vážení pánové, ve svém příspěvku se zaměřím na předpoklady, souvislosti, konstruování politických procesů v Československu na přelomu 40. a 50. let. Pokusím se je stručně charakterizovat nikoliv, ale vyčerpávajícím způsobem. Kořeny budoucích politických procesů často tkví v období první Československé republiky i v době druhé světové války. Skoro by se dalo říci, že komunistická strana nedokáže existovat bez toho, aniž by řešila své problémy a spory velmi často brutálním způsobem. Celou svou existenci se potýkala s jakýmsi vnitřním pnutím, do kterého vstupovaly bolševické vlivy, tlumočené například přes komunistickou internacionálu. Později přes sovětskou ambasádu a ještě později přes sovětské poradce. Vyvrhely komunistické strany se tak stávaly osobnosti, které samotnou komunistickou stranu zakládaly. Například Bohumír Šmeral, Bohumil Jílek, Stanislav Budín, Josef Gutmann nebo Záviš Kalandra, popravený později v procesu s Miladou Horákovou. Problémy v tomto hnutí zažívali už ve 30. letech, ale i Rudolf Slánský, Jan Čverba nebo Vladimír Klementis. Dosud antisystémová komunistická strana se po druhé světové válce mění v oporu systému Národní fronty. Pomohly tomu Československo-sovětská smlouva z prosince 1943, vládní program vyhlášený v dubnu 1945 v Košicích, vystěhování německé a maďarské menšiny, zákaz některých tradičních politických stran z předmnichovského období a ovládnutí většiny klíčových pozic ve státě, což beze zbytku platilo jak pro oblast politickou, tak pro oblast ekonomickou a bezpečnostní. Takzvaná Třetí republika tedy měla celou řadu limitů. Ty se vlastně ukázaly již v době provedení státního převratu v únoru 1948. Komunistická strana dosáhla svého dlouhodobého cíle, totiž dobytí politické moci. Při uchopení se velmi často uchýlila i k zcela nelegálním způsobům, které bych krátce jenom v bodech uvedl. Nebudu tady přepočítávat ministry v demisi, jestli jich bylo 12 nebo ráno 25. února 14 a proč předseda vlády Gottwald postupoval tak, jak postupoval při debatě s prezidentem Benešem. Určitě platí to, že komunisté přenesli boj o politickou moc z parlamentu do ulic, což nekomunistickým politickým stranám vysoce nevyhovovalo. Současně vznikly zcela nelegálně lidové milice, které byly zpětně legalizovány v prosinci 1948. Obdobně byly v průběhu únorové krize vytvořeny akční výbory Národní fronty, které prováděly čistky ve všech vrstvách společnosti. Ty byly legalizovány také zpětně v červenci 1948. Současně další věci, které se během února děly, k ním lze zahrnout protizákonná zadržení několika poslanců Národního shromáždění, zatčení bez toho, aniž by byli zbaveni imunity. Nejznámější z toho je případ generálního tajemníka Národně socialistické strany Vladimíra Krajiny. Konečně lze mluvit také o zcela zvláštních přesunech pohotovostních pluků po různých částech, nejenom Prahy, ale i dalších velkých měst, nebo o svévolně prováděných domovních prohlídkách v sekretariátech a redakcích tiskovin komunistických politických stran. V diskuzích premiéra Gottwalda s Benešem pak pravděpodobně zaznívaly i hrozby další mobilizace komunistických mas, respektive vypuknutí občanské války, připomínání citlivých událostí Mnichova 1938, tedy citlivých pro Edvarda Beneše,
nebo potenciální hrozba vojenského zásahu Sovětského svazu z blízkého zahraničí. Po únoru 1948 se komunisté soustředili na upevnění získané moci. K tomuto účelu a cíli použili jak stranického aparátu, tak svých kádrů bezpečnosti. Následovala likvidace demokratických tradic a eliminace lidských a občanských práv. Bylo to umožněno také tím, že se řízení ministerstva spravedlnosti, dosud řízeného národními socialisty, ujal Alexej Čepička, který uvnitř rezortu, soudu, prokuratury a advokacie zahájil čistky, zcela změnil pojetí práva v duchu komunistické doktríny a prosadil řadu nových zákonů. Vytvářel se a zdokonaloval se systém a mechanismus státního bezpráví. Intelektuální elita společnosti, odpůrci kolektivizace a politiky komunistické strany čelili ztrátě osobní svobody, mučení, ztrátě důstojnosti, ponížení. Více než 240 z nich nechala komunistická strana z politických důvodů popravit. Rozpoutaný teror na počátku 50. let se týkal každého občana. Komunistická strana provedla čistky, které zasáhly svou intenzitou, hloubkou a povahou celou společnost. Proč tedy vůbec bylo nutné konstruovat politické procesy? Vedle již zmíněných vnitrostranických a vnitropolitických motivů je nutné uvažovat i o důvodech zahraničně politických. Nejdříve se tedy, nebo se pokusím pojmenovat ony zahraničně politické faktory. K důležitým aspektům patřilo zhoršení vztahů mezi členy antihitlerovské koalice, demonstrované například zbrojením, tedy převážně snahou Sovětského svazu, jakýmkoliv způsobem dohnat atomový monopol Spojených států, a konflikty ohledně budoucího uspořádání Německa. Dalším momentem je rostoucí konfrontační linie sovětské zahraniční politiky. Winston Churchill ve svém projevu ve Faltonu v březnu 1946 již popsal faktický stav rozdělení Evropy mezi východ a západ. Další bod tvořilo účast či neúčast na Marshallově plánu hospodářské obnovy Evropy a vznik NATO v dubnu 1949. Dalším momentem byly boje v Řecku, napětí v Turecku a počínající rozpad koloniálních říší. Nepochybně k tomu přispělo i vypuknutí války v Koreji. Pokud je o vlastní sovětský blok, pak se zde na konci 40. a na počátku 50. let umocnily ještě následující důvody, které se specificky projevovaly právě uvnitř státu sovětské vlivové zóny v Evropě. Za prvé, mechanické zavádění sovětských vzorů a konceptů, včetně ideologických kampaní. Za druhé, budování kultu osobnosti J.V. Stalina a jeho satrapů v jednotlivých státech bloku. Za třetí, proměna vztahů se státem Izrael. Za čtvrté, silná vlna antisemitismu. A za páté, konflikt uvnitř sovětského bloku s Jugoslávií. V uvedeném časovém období se politické procesy, které netýkaly jenom Československa, souběžně probíhaly v Sovětském svazu, Maďarsku, Polsku, Bulharsku, Albánii nebo v Jugoslávii. Vnitřní důvody spočívaly ve snaze komunistické strany o zlomení jakéhokoliv i jen potenciálního odporu a podřízení si společnosti. Ještě jeden důležitý aspekt konstruování procesu si dovolím uvést. Souvisel se s očekáváními, která postkomunistická strana v době předúnorové i poúnorové dávala veřejnosti, tedy sliby reálné, méně reálné i zcela nereálné. Již záhy po únoru 1948 však komunistická strana zjistila, že nedokáže své smělé vize naplňovat. Na počátku 50. let došlo ke krizi režimu po stránce ekonomické, sociální a politické. Bylo třeba najít někoho, kdo je za nesplnění vytčených ambicí odpovědný. Katalyzátorem krize se tak stala silná vlna represí. Nejdříve se logicky režim zaměřil na protivníky působící mimo komunistickou stranu. Již zde byly změny oběti a procesy s generálem Heliodorem Píkou a s Miladou Horákovou, ale ten rozsah a dopad do celkového života společnosti byl všeobjímající. V souvislosti s tezí o zostřování třídního boje se nepřátelé režimu začínali hledat i ve stranickém aparátu. Samozřejmě s tím, že se přejímaly sovětské vzory a koncepty.
Již tehdy bylo jasné, že nemůže a nemělo jít o malé ryby. Na úrovni krajů muselo jít o postavu, která má významnou funkci a zastřešuje politiku komunistické strany na centrální úrovni. Svou iniciační roli hrál nepochybně sovětský vzor i přímá sovětská asistence. Zatčení a souzení komunisté představovali tehdejší elitu strany. Byli to jedni z nejlepších lidí, které měla Československá komunistická strana k dispozici. Byli to lidé, kteří se v dřívějších bojích osvědčili, měli důvěru v Sovětu a kteří ve státním aparátu právě proto zastávali ty nejzodpovědnější funkce. Nebyli to také povětšinou žádní chudáčci, kteří by do Česky spadli jaksi nedopatření. Mnozí z nich se na čistkách ve společnosti aktivně sami, bez jakýchkoliv skrupulí podíleli. Mnozí z nich věděli, jak probíhaly procesy ve 30. letech v Sovětském svazu. Tehdy souzené spolusoudruhy znali, snad i tušili, že nic z toho, co tehdy tvrdili proklamované obžaloby a přiznání naučená nazpaměť, nespáchali. Konečně se sami podíleli na vytváření represivního systému, který nyní měli jako jeho oběti poznat. Pro veřejnost představovalo často jejich odhalení šok. Dosud nespochybnitelní představitelé režimu byli představeni v nové konstelaci a interpretaci jako velezrádci, špioni, vrazy a vyvrholové hnutí, což ovšem s sebou přineslo velký otřes dovnitř aparátu strany a vyvolávalo lavinový efekt prostředí, kteří uvěznění a posléze i souzení komunisté reprezentovali. Opět zde Československo následovalo vzory z blízkého zahraničí. Největší politický proces v Československu měl své předobrazy i v sousedních státech sovětského bloku. Jenom stručně je zmíním. Rumunsko. V březnu 1948 byl ze všech funkcí odvolán ministr spravedlnosti Lukretin Patraskánu. O měsíc později byl obviněn z nacionální úchylky a zatčen. V roce 1954 byl odsouzen trestu smrti a popraven. Polsko. Problémy se týkaly generálního tajemníka strany a místopředsedy vlády Vladislava Gomulky. Ten byl od 1948 opakovaně kritizován, mimo jiné také za nacionální úchylku, s tím, že se chce pokusit narušit sovětsko-polské spojenectví. Snažil se závažnému obvinění čelit sebekritikou. V červenci 51 byl ale zatčen a do dubna 55 bez soudu vězněn. Bulharsko. Hlavní obětí politického procesu se stal druhý muž strany, místopředseda vlády, očekávaný nástupce Georgi Dimitrova a ekonomický expert strany Trajčo Kostov. Od léta 1948 a ještě intenzivněji v prvních měsících roku 1949 čelil kritice a obvinování z nacionalismu a protisovětských postojů. Přednesl sebe kritiku, která ale nebyla shledána jako dostačující. V létě 1949 byl zatčen. V prosinci 1949 byl v Sofii zahájen proces s ním a dalšími 9 stranickými kádry. 14. prosince 1949 byl Kostov odsouzen k trestu smrti, o 2 dny později popraven. Albánie. V kontextu sovětsko-jugoslávské roztržky byl spor o vedení komunistické strany Albánie na podzim 1948 rozhodnut ve prospěch Moskvy. Projugoslávský generální tajemník strany Kočit Zodze byl nejdříve zbaven všech funkcí, posléze zatčen a v květnu až červnu 1949 souzen za přípravu protistátního spiknutí s cílem odtrhnout Albánii od spojenectví se Sovětským svazem. 11. června 1949 byl Zodze popraven. Maďarsko. Podobně jako v Polsku byl i v Budapešti v souvislosti s rezolucí Informbira proti Jugoslávii obviněn László Rajk z nacionalistické úchylky. Zatčen byl 30. května 1949. V souvislosti s jeho vyšetřováním se v protokolech objevovala i česká a slovenská jména. Československá státní bezpečnost dokonce vyslala do Budapešti své příslušníky jako pozorovatele. Jedním z nich byl později souzený a odsouzený k trestu smrti v této síni Karel Schwab. V září 1949 proběhl soud, který Rajkovi vynesl nejvyšší trest. Popraven byl 16. října 1949. Je nutné konstatovat při vší tragičnosti těchto záležitostí, že komunisty nelze považovat z hlediska analýzy dopadů soudní persekuce na konkrétní vrstvy obyvatelstva za hlavní cílovou skupinu. Tvořili totiž pouhé 0,3% odsouzených a současně 6% popravených z politických důvodů.
československém případu se však spojilo několik momentů dohromady. Šíře záběru, kteří zosobňovali zatčení a posléze souzení členové protistátního pěkleneckého centra, byla mimořádná. Šla vlastně napříč celou společností. Byli zde lidé nejenom ze stranického aparátu, ale i z oblasti diplomacie, zahraničního obchodu, z ekonomické sféry, ale také například zástupci armády, bezpečnosti a médií. Byli zde lidé, kteří se, bohužel pro sebe, ve 30. letech odhodlali bojovat ve Španělsku a posléze za druhé světové války působili na západě. Byli zde lidé, kteří měli židovský původ ve Slánského procesu, ale i v některých dalších, nechutně využitý. Byli zde lidé, kteří měli vazby na tuto Jugoslávii, tedy na byli to takzvaní titoisti, nebo v předválečném období museli v rámci strany podstoupit sebekritiku. To se týkalo i Slánského například. Čelili neuvěřitelným až fantastickým obviněním, byli uznáni vinnými a bez milosti popraveni. Tedy 11 z těch 14. Ještě dvě věci bych zmínil. První. Na konci září 1949 byl zájem komunistické strany najít zrádce uvnitř strany deklarován zřízením zvláštního vyšetřovacího sektoru ve státní bezpečnosti. Do jeho čela byl Rudolfem Slánským vybrán Karel Schwab. Tento sektor podléhal přímo Gottwaldovi a Slánskému. Ministerstvo vnitra nesmělo zasahovat do jeho činnosti, mělo ale zajišťovat materiální zabezpečení vyšetřovací skupiny a plnění jejich personálních požadavků. Schwabova skupina věnující se výslechům zatčených stranických funkcionářů byla postupně transformována do podoby jednoho z oddělení sektoru věnujících se takzvaně vnitřní politické reakci. Sám Karel Schwab byl posléze sice povýšen ještě na vyšší mocenskou úroveň, stal se náměstkem ministra národní bezpečnosti, aby byl posléze zatčen a odsouzen. Druhý moment, který bych ještě rád zde zmínil, je přítomnost sovětských poradců. Jejich povolání bylo aktuální od podzimu 1948. Slánský ho ale odmítl a tento dopis, který vyzval Sověty k povolání sovětských odborníků, byl podepsán o rok později opět Rudolfem Slánským. Sám sebe tedy ubezpečoval v tom, že díky sovětským expertům nebo přátelům, jak byli často v materiálech nazýváni, se podaří zlomit odpor reakce, najít československého Rajka uvnitř stranického aparátu a následně ho i odsoudit a vyřídit. To, že sovětští poradci se s velkou vervou pustili do práce, je věc dostatečně známá. První velký realizovaný proces v jejich režii byla Milada Horáková a spol. Následně jejich prostřednictvím byl za hlavu spiknutí v Československu, tedy z hlediska komunistické strany, určen Rudolf Slánský. Mohlo to být i jinak. Ten prst mohl ukázat i na jiného komunistického představitele. Slánský nicméně splňoval celou řadu věcí, která určení jeho za hlavu spiknutí pomohla. Sověti pak se velmi vehementně za pomoci československých vyšetřovatelů pustili do díla a během roku od zatčení byl Slánský připraven k procesu. Stalo se tak za použití nesmírně sofistikovaného, brutálního, psychického i fyzického teroru a násilí, včetně persekuce celé řady zatčeným blízkých osob, rodinných příslušníků i dětí. Na konci tohoto snažení byl tedy ten proces, který tady v této síni proběhl. Byl to proces tragický, byl to proces, který poznamenal samotnou komunistickou stranu na dlouhá desetiletí. Ještě v začátku 60. let, když se hledal viník ekonomického úpadku a důvody, proč zavést ekonomickou reformu, Antonín Novotný mluvil o tom, že za ty hospodářské problémy může Slánského banda. Ta nenávist šla tedy do prostředí komunistické strany, nezastavila se však ani před perzekucí řady dalších osob. Musíme si tedy také proto připomínat oběti politických procesů, kteří nebyli
členy komunistické strany. Být hrdí na to, že zde byli lidé, kteří se neváhali totalitnímu režimu postavit, třeba i se zbraní v ruce, a ne z důsledky a následky tohoto rozhodnutí. Děkuji vám za pozornost. Já děkuju panu doktorovi, a než si dovolím teda přizvat dalšího řečníka, tak v návaznosti na přednes doktora Kalouse se mi zdá vhodné připomenout pár věc z projevu právě Rudolfa Slánského, předneseného 11. března 1948 v parlamentu k takzvaným únorovým dnům. Cituji. Naše republika nebude žádnou diktaturou, ale zůstane demokratickou zemí. Zemí nové demokracie, to je stále širší a hlubší demokracie. Na rozdíl od buržoázní předmnichovské demokracie, která dávala všechna práva a svobodu jen malé menšině kapitalistických kořistníků a příživníků. Ale pracující lid, který zvítězil, nemá zapotřebí provádět žádnou politiku msty. V tom je právě jeho síla. Nebude se na nikom mstít, nedopustí, aby se na někom, i kdo včera bloudil, páchala jakákoliv křivda, ale bude přísně stíhat každého, kdo by jakýmkoliv způsobem chtěl pokračovat v podvratné a sabotážní činnosti proti lidově demokratickému režimu. Tolik Rudolf Slánský v březnu 1948. A teď, jak už jsem slíbil, poprosím dalšího řečníka, tím je doktor Balík, PhD, advokát, bývalý ústavní soudce, děkan fakulty právnické Západočeské univerzity a jeden z těch, kterého uznáváme jako historika advokacie a historika justice jako takové. Stando, máš slovo. Vážený pane předsedající, dámy a pánové, přiznám se, že to není jednoduché se postavit za řečnický pult a přednést přednášku o tom, co už tady v podstatě bylo řečeno. Nicméně já se na to pokusím podívat ze zorného úhlu trošku jiného. Položím si otázku, kdy padl rozsudek. Bylo to onoho 27. listopadu 1952 krátce před 10. hodinou v této jednací místnosti. A druhá otázka, kterou si položím, je otázka, kdo vlastně byl tím skutečným soudcem. Samozřejmě, podíváme-li se na dobovou justici, tak v podstatě můžeme se na ní dívat pohledem ústavy Květnové z roku 1948, můžeme se dívat na státní soud pohledem zákona číslo 232 z roku 1948 o státním soudu pohledem trestního řádu z roku 1950, takto výsledku právnické jednoty. Nicméně měli bychom si uvědomit jednu okolnost, že v podstatě tak, jak se v krásném lotyšském filmu s titulem Nacismus rovná se komunismus provádí srovnání těchto dvou totalitních systémů, tak je třeba jít kousíček dál, protože norimberské zákony, nebo takzvané norimberské zákony, se v podstatě nebránily tomu vyslovit ty protiprávní, proti přirozenému právu vyslovené normy jaksi přímo, kdežto ta právní úprava poúnorová se na jednu stranu tvářila, že je jaksi demokratická, ale na druhou stranu ve skutečnosti spoléhala, no, počítala s tím, že ta aplikace zdaleka tak demokratická nebude. Čili v podstatě z tohoto pohledu si myslím, že si vzali českoslovenští komunisté vzor mimo jiné tedy ze stalinské ústavy z roku 1936, která shodou okolností také byla v tom listopadovém období
zmiňována, bylo její výročí a tak se o ní v novinách hodně psalo. Nicméně ten dobový kontext je zajímavý i z několika dalších důvodů, poněvadž v podstatě v tom listopadu 1952 pěl ústavní soud, teda pardon, státní soud už labutí píseň, protože vlastně vědělo se, že jeho činnost skončí 31. prosince roku 1952, protože v podstatě byl již tedy přijat zákon o novém soudním zřízení a o organizaci soudu ze 30. října 1952, číslo 66 z roku 1952, který měl v podstatě právě vstoupit v účinnost už 1. ledna 1953 bez státního soudu. Další věcí, kterou nelze do značné míry přehlédnout, je okolnost, že v listopadu na dobu procesu padly narozeniny Klementa Gottwalda, takže shodou okolností v Rudém právu z 20. listopadu 1952 byl otištěn nejenom text obžaloby, plný text obžaloby. No, dovedete si představit, že by se tohleto stalo dneska, že by státní zástupce odevzdal text obžaloby předtím, než by jaksi bylo zahájeno hlavní líčení. Takže v podstatě toho 20.11. kromě textu obžaloby najdeme v Rudém právu i upomínku na koncert České filharmonie k narozeninám prezidenta republiky, který se měl konat 21. listopadu 1930 v Rudolfínu. Čili jinými slovy, v ten den, kdy jaksi už běžel proces, tak pan soudruh prezident měl koncert ke svým narozeninám. No, nutno říci, že samozřejmě je tedy ta otázka, co vyvolalo tu další vlnu spíše té medializace. Tady bych plně souhlasil s tím, co řekl pan ministr Blažek, že je to velice nebezpečná medializace mnohdy i dneska, ale tehdy to byla medializace velice významným způsobem organizovaná a promyšlená, poněvadž již 21. listopadu, kdy tedy se referovalo o prvém dnu procesu, tak na titulní stránce vedle tedy článku o tom, že tedy probíhá proces se skupinou, proces s vedením protistátního spikleneckého centra v čele s Rudolfem Slánským, tak je na téže stránce článek redakční pod titulkem Před soudem lidu. A z tohoto článku se dočteme ku příkladu to, že soudruh Gottwald ukázal, že, a teď je tam jeho citát, šlo o rozsáhlé spiknutí uvnitř strany s cílem ovládnout stranu, změnit její politiku, zmocnit se vedení státu, změnit kurz jeho politiky a nastoupit cestu zpět ke kapitalismu, cestu ke spojení s táborem imperialismu. No, nutno říci, že autoři tohoto redakčního článku zašli ještě dále. Proces bude nesmírnou škálou revoluční bělosti a ostražitosti pro celou naši stranu, pro všechen náš lid. Bude mocnou pobídkou v boji proti lehkomyslnosti, zhovývavosti a bezstarostnosti, v boji proti nebezpečí, že se některým soudruhům z dosažených výsledků zatočí hlava, že přestanou dbát nejzákladnějších pravidel dělosti a ostražitosti. Bude varovnou výstrahou k tomu, aby se každý komunista, každý čestný občan naší republiky uvědomil, že dokud bude trvat kapitalistické obklíčení, do té doby nepřestanou k nám imperialisté posílat své špiony a záškodníky, do té doby nepřestanou usilovat pomoci
všech prostředků o zvrat v naší zemi. Jedině bdělost a ostražitost naší strany a našeho lidu dokáže i v budoucnu zmařit temné pikle imperialistů a jejich agentů. No a samozřejmě ten článek uzavírá úvaha, že soud lidu potvrdí slova soudruha Gottwalda o tom, že, cituji Gottwalda, žádnému z agentů a zrádců u nás stromy do nebe nenarostly a neporostou. Nakonec na každého z těchto lotrů dojde. Na každého dojde a každého stihne zasloužený trest. Československo nebude druhou Jugoslávií. Z tohoto v podstatě je patrné, že si prezumpce neviny v té době fakticky neexistovala. Bylo zcela jasné, jak to dopadne, a víceméně to Rudé právo připravovalo své čtenáře na to, jaký bude výsledek. Nutno poznamenat, že Rudé právo tedy referovalo o tom procesu velice podrobně, čili dá se říci, že i bez toho, že by vlastně byl proces natočen, tak se mohl každý dopodrobna dočíst, jak řízení probíhalo. A tady bych řekl, že zase se dá říci, inscenace byla víceméně dána do rukou předsedy toho senátu Jaroslava Nováka a státního prokurátora Urválka, poněvadž z toho, co je prakticky doslova přepsáno z průběhu jednotlivých výslechů, tak je patrné, že nikdo z těch dalších soudců toho pětičlenného senátu, těch tří soudců z povolání, mezi nimi jeden z nich, brigádní generál major doktor Jiří Štula, byl zároveň předsedou Nejvyššího vojenského soudu, tak ani ze strany zejména těch soudců z lidu nebyly položeny žádné otázky. Čili je v podstatě patrné, že jaksi scénář byli schopni se naučit jenom ti dva hlavní aktéři. Přičemž pokud si budete číst ten text, který je víceméně plus minus protokol, tak tam najdete celou řadu otázek, při kterých by měl obhájce se zvednout a říct, prosím vás, tahle ta otázka státního prokurátora je sugestivní. Že jo? Ale bylo to zřejmě tak, že tak, jak tím obžalovaním jak si byli naučeni, co mají povídat, tak to bylo v podstatě něco podobného jako nápověda v divadle, aby se náhodou v tom svém naučeném textu nestratili. No, nutno říci, že samozřejmě ten proces byl sledován veřejností, nucenou veřejností. Že jo? Nelze přehlédnout třeba jednu okolnost, že se píše o tom, jak 27. po vyhlášení rozsudku shodou okolností tehdy padal sníh, tak před budovou tady za padání sněhu se různí ti, kteří se tady účastnili toho procesu, rozpovídali o tom, jak je to dobře, že tedy zrádcové byli takto potrestáni. Nicméně je tam zmínka, že poté se vydali na vlak, aby jeli zpátky do práce. Čili bylo vidět, že to byla i vlaka, která byla sem svezená, že samozřejmě i toto do těch všech důsledků bylo zorganizováno. Nutno říci, že ten státní soud fungoval jako soud prvé instance. Nebylo to tak, že by nebylo možné podat proti jeho rozsudku odvolání. A nutno říci, že ten státní prokurátor dokonce si ponechal lhůtu. Zatímco všichni ti odsouzení nebo obžalovaní
tak předstoupili jeden po druhém a v podstatě vzdali se práva odvolání. Je otázkou, proč tak učinili. Již první den toho hlavního líčení byli předsedou Senátu důrazně poučeni, že jaksi výraznou polehčující okolnost je úplné a kajícné doznání. A tak si říkám, jestli v nich nebyla špetka naděje, že třeba když se neodvolají, takže se jim dostane milosti, nebo že bude ten trest zmírněn, nebo že to v podstatě nedopadne takhle. Druhá varianta je, že znajíce se už ten mechanismus z procesu s Miladou Horákovou, věděli, že je to všechno marné. Ono, ta představa o té dobové justici musela být těm souzeným jasná. On víceméně pregnantně to vyjádřil Jiří Křížek, který byl odsouzen v procesu s Miladou Horákovou, sám advokát, že vlastně největším zklamáním pro něj bylo selhání justice. Nicméně, abych si položil tedy otázku, kdy padl rozsudek, já si myslím, že z toho, jak bylo o tom referováno v Rudém právu, tak ten rozsudek padl určitě ještě dříve, než započalo to hlavní líčení, padl nepochybně v čele komunistické strany a vlastně tím soudcem, řeknu českým soudcem, byl Klement Gottwald, samozřejmě s podporou ze Sovětského svazu a sovětských poradců, až tedy k samém hlavě Sovětského svazu Stalinovi. Nutno říci, že samozřejmě za těchto okolností se nedalo asi očekávat nic jiného, než že to dopadne tak, jak to dopadne. A je zase zvláštní i to všimnout si, že poté, co několik dnů mělo Rudé právo prostor prakticky celý pokrytý zpravodajstvím o procesu, tak najednou, jakmile bylo referováno o vyhlášení rozsudku a o tom, že se i obžalovaní vzdali práva odvolání, tak v podstatě se objevila jenom stručná notička 4. prosince o tom, že ministerstvo spravedlnosti vydalo zprávu, že ti odsouzení byli popraveni. Čili v podstatě rázem se jaksi ta věc stala jaksi předmětem jistého zapomnění, respektive nepsalo se asi o té popravě podrobněji, poněvadž to by mohlo možná vyvolat emoce. Čili tehdejší justice vlastně byla justicí jenom na oko, rozhodující byl ten soud lidu stranický, soud lidu mediální v tiskovém orgánu komunistické strany Československa v Rudém právu. A jak už bylo řečeno, těch 5 soudců, ti 4 státní prokurátoři, i ti obhájci, o nich ještě bude řeč, tak se v podstatě jenom propůjčili k tomu, aby sehráli divadlo, ač už bylo dávno rozhodnuto. Děkuji za pozornost.
Já děkuji doktoru Balíkovi, který mimo jiné perfektně připomíná systémovou medializaci vztahující se k politickým procesům. Přitom možná je na místě připomenout si, kdo tu cestu ke kapitalismu měl mimo jiné připravovat. To vše, prosím vás, pár let po druhé válce a pár let po holokaustu. Z projevu ministra Kopeckého k procesu s vedením protistátního spikleneckého centra v čele s Rudolfem Slánským si v této souvislosti dovolí připomenout pár vět. V květnu 45 a pak po únoru 48 se do řady strany dostalo veliké množství lidí židovského původu, jak kosmopolitního, tak sionistického smýšlení. A tu se jeví odpovědnost Rudolfa Slánského. Nejenže umožnil vstup do strany všemožným židovským živům, ale napomáhal tomu, aby se dostali do aparátu strany a do významných funkcí. Slánský s plným vědomím podporoval toto rozmáhání židovských živlů ve straně, nehledě na to, že šlo o lidi z bohatých židovských rodin, vyloženě cizí elementy vzdálené dělnictvu, lidu a národu a vychované kapitalisty. Tolik jenom drobnost k tomu, co zde odeznělo. A teď poprosím o slovo doktora Petra Blaška, vedoucího oddělení historického vzdělávání Muzea paměti 20. století, který bude hovořit na téma obhájci v politických procesech se zaměřením na doktora Vladimíra Bartoše, obhájce Rudolfa Slánského a dalších. Prosím. Vážený předsedající, dámy a pánové, děkuji za slovo. Já jsem si připravil prezentaci, tak jestli je možné ji pustit. Pokračujeme v přerušeném hlavním líčení závěrečnými řečmi obhájců. Žádám, aby se ujal slova první obhájce, doktor Bartoš. Občané soudcové státního soudu. Historický proces s těmito 14 obviněnými, kteří zde sedí před vámi, a nad nimiž vynesete spravedlivý rozsudek, chýlí se ku konci. Zbývá ještě, aby obhajoba splnila svůj úkol. Úkol, který s ohledem na bezpečně zjištěná fakta není ani snadný, ani jednoduchý. Proces, který zde před námi již 7. den probíhá, přesahuje rámec obvyklých i význačných procesů. Bylo zde jasně prokázáno, do jakých až obludných rozměrů může vyrůst činnost nepřátel lidu, nepřátel našeho státu. Celá obhajoba je si vědoma, že rozsudek nad těmito obviněnými vyzní tvrdě a přísně. Je dobře si připomenouti, a já to připomínám i v úloze obhájce, že náš pracující lid dovedl v tomto případě a dovede i v budoucnu ty, kdož ho klamali, vyhmátnout, odhalit a odstranit. Tak, děkuji za slovo. Připravil jsem si také ukázku některých archivních dokumentů, které se týkají tématu, to znamená obhájců, kteří byli zapojeni do procesu s Rudolfem Slánským a spol. Už tady zaznělo, jakým způsobem hrála roli justice. Já se zaměřím na tu, řekl bych, nejméně významnou část v tom procese. Omlouvám se všem advokátům v sále, ale je to skutečně tak. Pokud
mluvíme o tom, že ty jednotlivé složky justice sehrávaly roli a že byly na stejné úrovni, abych s tím nesouhlasil. Z dokumentu je jednoznačné, že advokáti hráli při přípravě toho procesu roli zdaleka nejmenší, byli v podstatě, dá se říct, přizváni k tomu procesu a sehráli roli pasivní, která spíše připomínala roli prokurátora než advokáta, ale nedá se mluvit o tom, že by připravovali ten politický proces, že by nějakým způsobem sehráli nějakou roli v tom, jakým způsobem byly koncipovány otázkové protokoly, režijní kniha celého toho procesu. Advokáti skutečně sehrávali roli naprosto, bych řekl, vedlejší, nicméně neméně ostudnou, jako v případě těch prokurátorů a soudců. Zásadní roli samozřejmě hráli vyšetřovatelé, kteří také byli těmi, kdo určovali, kteří advokáti budou vybráni. V září 1952 velitelství státní bezpečnosti druhý sektor zaslalo náměstkovi ministerstva národní bezpečnosti soudru Antonínu Prchalovi charakteristiku soudců a prokurátorů. Je to takhle přímo nazváno v tom dokumentu, ačkoliv součástí těch charakteristik jsou i obhájci. Jsou tam jakoby přidáni, ani v tom titulku, vlastně v tom dokumentu, v tom průvodním dopise nejsou zmíněni, ale jsou tam. Bylo jich více navrženo a z nich potom byla vybrána pětice. On ten výběr v případě procesu s Rudolfem Slánským nebyl tolik komplikovaný, protože státní soud už existoval delší dobu. Existovaly zvláštní seznamy, které byly vytvořeny, na kterých byly zapsáni advokáti, kteří prošli takovým procesem výběru, ke kterému se vyslovovalo Ministerstvo spravedlnosti a Ministerstvo národní obrany a samozřejmě také Ministerstvo národní bezpečnosti. Obhájce, v podstatě dá se říct, že to bylo několik obhájců, kteří byli vybíráni, v naprosté většině to byli obhájci, kteří měli provedu publikové právní vzdělání. Souhlasím s tím, co tady řekl pan doktor Tomán, že to byli lidé, kteří byli velmi dobře připraveni na svoji dráhu advokáta, studovali na velmi dobré právnické fakultě, zejména té pražské, většina z nich, a dá se říct, že měli za sebou tedy dlouholetou praxi. Když v roce 1963 v Barnabické komisi probírali roli advokátů, tak řekli, že značná část z nich byli takzvaní mazaní advokáti, doslova napsané v tom dokumentu, samozřejmě měli na mysli nikoli mazané jako chytré, ale spíše v tom smyslu, že to byli mazáci, že to byli lidé, kteří měli za sebou tu praxi, o které jsem mluvil. 13.11.1952, z toho taky vidíte tu relativně okrajovou roli advokátů při přípravě toho procesu, byli tedy schváleni politickým sekretariátem ústředního výboru KSČ. Karol Kaplan uvádí s odkazem na jednání komise, ve které byl také účasten, to je rehabilitační komise, že až na několik výjimek, což je takový zvláštní termín, když jich bylo pět vybraných, byli všichni spolupracovníci státní bezpečnosti. Já se zaměřím na jednoho z nich, který tím spolupracovníkem byl a sehrál asi nejviditelnější roli v tom procesu z těch obhájců, protože obhajoval Rudolfa Slánského, zároveň obhajoval také Rudolfa Margolia. Ostatní obhajovali vždycky tři souzené, ale samozřejmě ten hlavní prostor se týkal zejména bývalého generálního tajemníka Komunistické strany Československa Rudolfa Slánského, proto samozřejmě hrál důležitou roli doktor Vladimír Bartoš. Obecně se dá říct, že nemáme k dispozici celou řadu pramenů,
je to, jakým způsobem vlastně ty obhájci fungovali, zda a kdy úplně přesně se setkali se všemi souzenými před tím soudem tedy. Jisté je, že nemáme k dispozici například soudní spis, který se, jestli se nepletu, stále nenašel v procesu s Rudolfem Slánským, což je teda velká ostuda, nechápu, jak je to vůbec možné. Nemáme k dispozici mnoho dokumentů, které by dokazovaly podobné porady, které se odehrávaly při různých politických procesech, třeba menšího rozsahu. Dá se říct ovšem, že analogicky můžeme říci s odkazem na proces Miladou Horákovou, že ty základy byly vytvořené v letech 49-50, že vlastně v roce 1952 se nekonaly nějaké zvláštní postupy. V podstatě se dá říct, že skutečně se pouze vyšlo z toho, jakým způsobem byl připravován ten proces s Miladou Horákovou, a bylo to pouze rozvinuto. Mám tady takový krásný citát, který ilustruje, jakou roli měli hrát advokáti v procesu s doktorkou Miladou Horákovou a spol. 17. května 1950 se konala porada prokurátorů a soudců s Karlem Klosem, náměstkem ministra spravedlnosti, který byl takovou jednou z hlavním organizátorem toho politického procesu. A tam byla vymezena obhájcům tato role. Na jedné straně neměli, cituji, provokačními nebo zbytečnými návrhy ohrozit politický účinek procesu. Na straně druhé neměli být úplně pasivní, cituji, aby nepůsobili provokačním dojmem nesvobodné advokacie. Takže už z toho vidíte, že advokáti tady v tahleté představě v podstatě měli sehrát roli spíše statistů, nicméně ta jejich role neměla být, bych řekl, úplně pasivní. V případě procesu s Rudolfem Slánským díky nálezu, který se odehrál v roce 2018, měl jsem to štěstí, že jsem u toho nálezu shodou náhod byl tamhle s Martinem Vadasem v Panenských Břežanech, tak díky tomu nálezu máme vlastně k dispozici zvukový záznam, dá se říct téměř celého toho procesu nebo značné části, a můžeme také tedy rekonstruovat, do jaké míry odpovídá role obhájců prezentovaná v té známé hnědé knize, to znamená v tom oficiálním vydaném protokolu soudního líčení s realitou. Tak já v případě toho doktora Vladimíra Bartoše nejdříve, než řeknu, kolikrát vystoupil, co tam vlastně řekl, jak to odpovídá tomu vydanému protokolu, tak bych zmínil, že 16. listopadu 1952 podal konfident v celé Rudolfa Slánského tuto zprávu. Od výslechu se Slánský vrátil zase trochu rozčilný a nervózní, ale stále ještě vtipkoval. Ráno hned jak vstal, mě oznámil, že prý mu večer četli obžalobu, že tu byl prokurátor a předseda Senátu. Dále prohlásil, že prý mu referenti řekli, že bude mít již za 3 dny přelíčení, že si bude moct vybrat obhájce, je tam doslova napsáno. Ve skutečnosti všichni dostali obhájce přiděleného. My to tam, tady to mám zmíněné, že pokud byl trestný čin se sazbou trestou smrti nebo trestem na svobodě dalších 5 let, tak musel být vlastně přidělen obhájce. Tam hrozilo, že by si toho obhájce formálně mohli vybrat, ale v případě samozřejmě tohoto politického procesu i těch předchozích ty obhájci byly přidělováni. Ono by to bylo celkem jedno, protože ten seznam prostě zaručoval, že na tom, že k tomu výběru nebyl nikdo, kdo by tu roli nesehrál, tak jak bylo předem stanoveno. Advokáti, kteří byli vybráni v procesu s Rudolfem Slánským a spol., tady jsou vyjmenováni. Vladimír Bartoš se sešel s Rudolfem Slánským stejně jako
podle všeho všichni ty obhájci s ostatními za přítomnosti referentů. V případě Rudolfa Slánského to byli dva referenti a Rudolf Slánský na to reagoval 19. listopadu 1952 podle konfidenta v celé těmito slovy. Včera dopoledne i večer stále velmi nervózní a dokonale nemluvný. Večer mi jenom řekl, že zde měl obhájce, více k tomu neřekl. V noci se stále převaloval, nemohl usnout. Že u toho obhájce byl včera ve staré budově a v civilu a k tomu dodal, že prý již za ním obhájce nepřijde, že prý se tato rozmluva konala za přítomnosti dvou referentů. Toto poslední zdůraznil a zase se přitom sarkasticky ušklíbl. Takže vidíte, že samozřejmě Slánský věděl, že návštěva advokáta neznamená žádný přelom. Advokáti v podstatě podle toho, co víme, díky těm, kteří přežili, já bych řekl, že ta kniha doznání, já bych ji úplně jako nevyzdvihával, tam je opravdu řada chyb a je to hodně posunuté podle toho, co víme. Myslím si, že velmi takovou důležitou roli sehrál Karel Bartošek, který to podrobil kritice a ukázal vlastně, že ve skutečnosti ta role Londona a v řadě jako takových drobností i v tom, jakým způsobem on sám třeba vyprávěl ten svůj životopis, je posunutá oproti realitě. London sám říká a potvrzuje to také další přeživší Eugen Lebel ve své knize, která ale vznikla v 60. letech a je tím hodně poznamenaná, není úplně otevřená, ještě méně než ta Londonova, že v podstatě dá se říct, advokát ho jenom seznámil vlastně jako s možnými tresty, řekl v podstatě, že není možné v podstatě nějaká klasická obhajoba, jenom to rychle převyprávil a tím to skončilo. Všichni se snažili podle svědectví Hedy Margoliové, později Kovaliové, samozřejmě, aby byly informováni rodiny. Ne vždy se to odehrálo. Připomněl bych, že Josefa Slánská, která napsala si myslím velmi zajímavou knihu Zpráva o mém muži, tak říká, že vůbec nevěděla, že se ten proces vlastně odehrává, protože byla v izolaci a zároveň ani dokonce při tom rozloučení poslední, který bylo umožněno, nevěděla vlastně, že manžel byl odsouzen k trestu smrti a bude popraven. Advokáta nikdy neviděla. Naopak Margoliová vzpomíná, že s advokátem mluvila, že jí zavolal, když byl vynesen rozsudek smrti a když se divila, že takový rozsudek byl, protože zřejmě při tom předchozím nějakém rozhovoru s ním, který se asi patrně odehrál někdy po té, co byl ten rozhovor Margolia s tím doktorem Bartošem před samotným procesem, tak Bartoš jí uklidňoval a říkal, že ten rozsudek smrti asi nehrozí zřejmě. A když se teda zhrozila, ptala se, jak je to teda možné, tak on řekl, co chcete, váš manžel se přiznal. Jo, takže ten cynismus ještě, že vlastně jako do toho telefonu vlastně se hraje tu roli ještě při komunikaci s tou příbuznou, místo aby třeba mlčel nebo řekl, že není možné prostě nic vykonat. Když se zaměřím na doktora Vladimíra Bartoše, jenom to, co tam řekla, potom jenom krátce připomenu jeho odbornou dráhu, tak v podstatě v těch 8 dnech reálně vlastně vystoupil pouze ve 4 dnech. První den byl zmíněn jako obhájce obviněných, prostě tak, jak vyjmenovával předseda soudu doktor Jaroslav Novák na začátku procesu, kdo komu byl přidělen. První den doktor Bartoš celkem 7krát během procesu odpověděl zamítavě na otázku předsedy Senátu, zda se na něco chce zeptat. Zda chce položit nějaký dotaz. Zda se chce zeptat jak již obžalovaného Slánského, který byl tedy
vyslýchán ten první den, nebo svědků Vondráčka Kaňkovské, která přinesla ten známý dopis velkému metaři, kde by se to přímo nabízelo se ptát jako na podrobnosti. Vždycky odpověděl následujícími slovy: děkuji, obhajoba nemá dotazy. Poprvé to uvedl celou větou, pak již odpovídali: nemám, respektive ne, ne a děkuji. Takže vidíte, že vlastně vůbec nezasáhl do toho soudního líčení. Chtěl bych říci, že tady ten první den potom v té Hnědé knize je zaznamenán tak, že to slovo nemám dotazy je tam zmíněno jednou a všech těch šest dalších je vynecháno. Vůbec to tam není, protože při tom tištěné podobě by to bylo viditelné, že vůbec nehájel, nehrál vlastně tu svoji roli, vůbec se nepokusil jakýmkoliv způsobem do toho zasáhnout. Druhý den doktor Bartoš se vůbec nevyskytuje, nebyl ani tázán. Třetí den se nevyskytuje, nebyl ani tázán. Čtvrtý den se zeptal dvakrát, poprvé vlastně, a zeptal se jednoho ze svědků: pane svědku, prosím vás, vy jste řekl, že Rudolf Slánský prohlásil, že kádrové nedostatky určitých lidí nemohou být na závadu. Měl jste dojem, že právě tyto lidi takového toho druhu vyhledává? A svědek odpovídá: ano, ano, měl jsem dojem, že to bylo takto robené, mluvil slovenský ten svědek. V Šedé knize je napsané místo tohoto druhu vyhledává, byli úmyslně prosazováni. Jo, ten posun vlastně už tam je vidět, jo, nejenom vyhledává někde prostě jako svoje přátele, ale přímo je prosazuje vlastně jako v rámci toho údajného spikleneckého centra. Potom tam mluvil obhájce Bartoš, se ptal Eugena Leblá. V roce 1948 dostal Margolius prostřednictvím Kavana dopis od Ziliaka s určitými konkrétními požadavky. Jaké pokyny jste dal Margoliovi v případě těchto konkrétních požadavků Ziliaka? Lébl: já si nespomínám na tento pokyn. Bartoš: nespomínáte si, Lébl: nespomínám si, obhájce Bartoš: děkuji. A tím to končí. V Šedé knize je ta druhá otázka, nespomínáte si, už vynechána, je tam vlastně jenom ta první část. Pátý den, myslím si, že obhájce Bartoš jako řekl hroznou věc, která se vůbec neobjevila potom v té Hnědé knize, byla celá vynechaná. Zeptal se Margolia, to znamená druhého, kterého hájil: po svém začení jste obviněný Margolie měl možnost přemýšlet o svých těžkých zločinech. Vy vidíte tu nezměrnou hloubku těch zločinů. Řekněte k soudu, hnulo se aspoň nyní ve vás vědomí? Tak to je otázka v obhájce. To je jako neuvěřitelný. Margolius tam koktá, opakuje tam slova, je vidět, že se ho to, že přesto, že to bylo předem naučené, tak se ho to dotklo, protože vlastně je to taková už vlastně odsuzující výpověď nebo otázka, to se ani nazvat nedá otázkou. A v Šedé knize tohle to vůbec není, jak otázka, tak ta odpověď. Šestý den, doktor Bartoš se nevyskytuje, nebyl ani tázán. Sedmý den, 26. listopadu 1952, doktor Bartoš odpovídá na dotaz po té, co je tam docela rozsáhlý znalecký posudek, který se týká škod, kde by se to dalo rozebírat od rána do večera, to, co tam prostě zaznělo, tak odpovídá: obhajoba nemá návrhy. Tak, poslední den, doktor Bartoš přednáší velmi dlouhou řeč. Já jsem si vzal tu přepsanou verzi té jeho řeči a vzal jsem si přepsanou část z té Hnědé knihy a ono to asi takhle úplně nebude vidět, ale jako tam jsou celé odstavce úplně jako pryč, je vidět vlastně, že skutečně v té Hnědé knize zase podobné výroky, podobné, jako řekl tomu Margoliovi nebohému, tak byly vyškrtány. Zůstalo to jako, řekněme, více soudnější ty části a celý ten vlastně, celá ta jeho výpověď je úplně jiná, než potom byla zveřejněná. Tak, kdo byl Vladimír Bartoš, ještě na konci, nevím, do jaké míry
to povede, ty obrázky. Tady vidíte, že vlastně to jsou jediné záběry, ještě podobné vlastně obhájců, víte, jsou jenom čtyři, že tam nejsou ani všichni. Vůbec vlastně jako v těch záznamech, co se zachovaly v těch filmových, téměř se neobjevují. Tady bohužel je to z velké dálky, takže převyprávím asi, nebudu, myslím, že nemá úplně asi smysl pouštět ty jednotlivé obrázky, tak jenom převyprávím, kdo byl doktor Vladimír Bartoš. Doktor Vladimír Bartoš se narodil v rodině odborového přednosty prezidia ministerské rady. Byl to člověk, který vystudoval reálnou gymnázii v Bubenči v roce 1932, vystudoval právnickou fakultu Univerzity Karlovy. Byl to člověk, který v roce 1938 po splnění praxe začal působil jako, aspoň chvilku slib z okupace, který museli advokáti podepisovat, a není nějak výjimečný, to podepisovali prostě všichni, kdo chtěli pracovat, ten je velmi otřesný. Je tam potom ještě slib, který podepisovali v roce 1948, to není nic, co byste neznali. V roce 1938 si zařídil vlastní advokátní kancelář, po většinu času do roku 1945 ji provozoval v domě, který se jmenuje Štorchův dům, což je známý dům na Staroměstském náměstí, poznáte ho podle výzdoby, kterou zhotovil Ladislav Novák, fresky podle návrhu Mikuláše Alše v roce 45, v květnu ovšem vyhořel a on se musel přestěhovat, novou adresu měl ve Vodičkově ulici, kde se stal národním správcem původně kanceláře, kterou řídil německý advokát doktor Julius Meduna, poměrně známý německý advokát, a dá se říct, že do roku 1948 nebyl nějak významný doktor Vladimír Bartoš. Ta situace se změnila v situaci, kdy byl zřízen státní soud a on byl zařazen vlastně do obhájců státního soudu. Tady vidíte vlastně to potvrzení, kde byl zapsán do toho rejstříku, řekněme. A chtěl bych ukázat, tady je takový popis, který taky na dálku není vidět, ale tady se vlastně vyjadřují jednotlivé instituce, jestli je vhodný k této práci. Říkají, že jako člen KSČ, že vlastně podal žádost teprve v březnu 1948, že nebyl příliš aktivní. Je to docela zajímavá věc, že v roce 1950 byl na takové křižovatce, neboť mu byla kandidátská lhůta prodloužena potom v následujícím roce dokonce ještě o jeden rok, takže až za tři roky se stal členem KSČ, což je docela výjimečné. A on se hájil tím, že vlastně se přestěhoval, že nebydlí dlouho, že nikomu moc nezná, že měl zlomenou nohu a nemohl chodit na schůze, nabízel, že aby ho nevyškrtávali, takže povede vlastně advokátní poradnu zdarma, že dal si závazek, že bude 1000krát ex offo u soudu, že do té doby bylo jenom 800, takže 200, že jich bude dělat. A zajímavé je tedy, že dokonce se hlasovalo o tom, jestli bude vyškrtnout, protože ty prověrky byly 49-51 v jeho případě a 10 členů tehdy hlasoval pro vyškrtnutí ze strany, nakonec ale zvítězilo 25, kteří prodloužili tu lhůtu a pak už všechno šlo úplně jinak. Dá se říct, že jakmile byl zařazen, a to už bylo v této době, do státního soudu jako advokát na ten seznam, tak se všechno změnilo, začal zastupovat, začal být tedy jmenován advokátem v řadě procesů. Připomněl bych, že
procesu s Miladou Horákovou obhajoval Vojtěcha Dundra a Antonii Kleinerovou, ale těch procesů bylo víc. A nakonec tedy byl také vybrán k procesu s Rudolfem Slánským. On měl takového chráněnce, ten se jmenoval Zygmunt Stein, docela významná postava, která zřejmě si myslím byla tou, která ho doporučila k tomu státnímu soudu. Zygmunt Stein byl v únoru 1948 předsedou akčního výboru advokátní komory pro Čechy a později vlastně řídil správní komisi ústředního sdružení advokátů. Byl vlastně nejvýznamnějším, bych řekl, nebo jedním z nejvýznamnějších postav v poúnorové advokaci. Byl to člověk, který za války byl v Sovětském svazu a byl blízký spolupracovník Klementa Gottwalda. Takže patrně tady tou osobní vazbou, bych řekl, podle všech těch dokumentů, pokud můžu usuzovat jako hypotézu, takže vlastně člověk, který nebyl příliš aktivní jako komunista, nebyl nějak výrazný, tak najednou šel hrozně nahoru, byl vytipován do toho procesu a začal sloužit naprosto bez skrupulí. Důležité je, že od července do 30. listopadu 1952 byl jmenován vlastně takovým zastupujícím vedoucím advokátní kanceláře číslo 11 na Praze, ale krátce vlastně před tím procesem 1.12. byl jmenován vedoucím advokátní kanceláře číslo 1. A to byla vlastně nejprestižnější advokátní kancelář. Ta jednička tam nebyla skutečně jako náhodně. Byla na Václavském náměstí. Dostávali lidi, kteří tam pracovali, zakázky mezinárodní. Je zachována celá řada nejrůznějších výjezdů, které on potom měl, kdy jezdil třeba k soudu do Hágu nebo do různých komisí, prostě OSN a tak dál. Byla to taková stupenka mezi, bych řekl, do té lukrativní části, bych řekl, té komunistické justice. A on tam byl jmenován poté, co byl zatčen ten jeho dobrodinec Zygmunt Stein. Takže zatkli Zygmunta Steina a dali mu asi zřejmě prostě nabídku, on jí vzal a dlouhé roky potom vlastně jako skutečně se stal člověkem, který byl jedním z hlavních představitelů advokacie. Tak na závěr bych řekl, že asi taková největší funkce, kterou měl, tak byla funkce ekonomického náměstka předsedy ústředí advokátních poraden. To ovšem už začala v polovině 50. let jeho postupná cesta dolů, která souvisela s různými komisemi, které soudruzi připravili, aby se zabývali prozkoumáním, prošetřením těch takzvaných nezákonností, o kterých tady už několikrát byla řeč. V roce 1955 tuhletu funkci, o které jsem mluvil, přestal vykonávat. V roce 1958 byl odvolán z funkce vedoucího advokátní poradny 1 Praha, kde právě vybudoval takové velmi využívané mezinárodní oddělení. V roce 61 byl vyškrtnut ze seznamu obhájců se zvláštním oprávněním a takový základní zlom nastal v roce 63 v souvislosti s Barnabickou komisí, kdy on byl společně ještě asi s třemi nebo čtyřmi advokáty označen za jednoho z hlavních vlastně výjimků v advokaci v souvislosti s politickými procesy. A bylo mu řečeno, že do roku 1965 do ledna, do září musí odejít z advokacie, stejně jako ty kolegové, kteří byli takhle vybráni. Výsledek byl ten, že on se snažil tomu zabránit. V roce 1965 napsal takový poměrně rozsáhlý dopis ústřednímu výboru KSČ, kde si stěžoval na to, že vlastně dělal pouze to, co po něm soudruzi chtěli a teďka ho chtějí zbavit jeho nejmladší práce. A výsledek byl, že ten dopis neměl žádný účinek a skutečně v advokaci skončil. Já to rychle projedu, jestli se mi to povede, protože na konci je takový štítek a skončil v jednom bezvýznamném ústavu, nechám to stranou, já si teď si nevybavuju úplně ten název, to není podstatné, už to nemělo nic společného s advokací. A doktor
Vladimír Bartoš zemřel v roce 1986, aniž by byl potrestán za to, co udělal. Děkuji za pozornost. Já děkuji doktoru Blažkovi a prosím vás předtím, než vás všechny uvolním k obědu, z důvodu časových jsme udělali malou změnu, tak jenom na závěr a k tomu, co zde bylo řečeno, pár slov. Ne se vším si dovolím souhlasit. Ano, advokáti nerozhodovali o tom, kdo bude označen za zrádce lidu, nerozhodovali o rozsahu obsahu obvinění, nerozhodovali o trestu, ale pokud například zrovna doktor Bartoš závěrečné řeči teda se vyjádřil mimo jiné v tom smyslu, že dotyčné je třeba odstranit, tak bych jejich roli rozhodně nevnímal jako teda méně významnou, a to například právě ve vztahu k veřejnosti, tak v tom systému, o kterém tady hovořil doktor Balík. A úplně na závěr, velmi stručně, jedna perlička. Ne všichni z té advokacie odešli. Doktor Růžička, ti starší, zrovna doktor Sedlatý odešel, vím, že tam byl se mnou, si vzpomenou, že na sněmu České advokátní komory, na sněmu advokacie v roce 1996 se o slovo přihlásil právě doktor Růžička, jeden z obhájců v procesu se Slánským, a po asi dvou větách, já jsem neviděl doktora Čermáka tak rozčíleného, jak tenkrát, tak doktor Čermák, který předsedal tomu sněmu, tak mu řeč vzal a prakticky ho vyhnal ze sálu. Takže ten byl ještě v advokacii v roce 96, jak to bylo dál, to nevím. A teďka vám přeju dobrou chuť a přerušuju konferenci na polední přestávku.